Dobrý deň, vítej na Ježišový hlas. Menu si Randy Kubiček a som spasec Mirek s Božilem a Antonín Chudný. A my všichni tři sloužíme pána na našeho pole, na Českou a Slovenskou republice. A máme zaujímavý tématu dneska, protože som vzal tyto dve bratři sebou. Protože ako vy, ako ostatní, vy ste prošli určite nejaké veci ve vašem živote. Težkosti, buď s financími, zdraví, s rodinou, s deťma a na cokoliv. A chceme sa podívať, co říká Boží slovo ohledne toto věci. Dokonce pán Ježíš Kristus, když on chodil na tento zem, on říkal zácnou věc a můžu mít zrovna od toho u Jan 16.33. A pán říkal úplně úžasné, co to bude sedět na tento země. Jan 16.33, prosím. Toto jsem vám pověděl, abyste měli ve mně pokoj. Ve světě máte soužení, ale buďte dobré mysli. Já jsem přemohl svět. No, bratři moje, procházeli jste těžkosti v životě? Procházeli jste, že? A ty nedávno, že? Já nedávno. To tam. Ano. Ale Bůh byl s tebou, že? Ano. A my jsme stávali čas trošku, myslím, včera, my jsme byli ve slově a na modlitbou. Ano. A my jsme byli o ten druhý korinským. Ano, a pro mě to mluví velmi silný, hluboko do srdce a 2. Korinským 1. kapitola, verš 3 až verš 5, 6. Čtíme to. Takže 2. Korinským no, až verš 7. 1, 3. Ano. Požehnaný Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, Otec milosrdenství a Bůh veškerého povzbuzení, který nás povzbuzuje v každém našem soužení, abychom i my mohli povzbuzovat ty, kteří jsou v jakémkoliv soužení, tím povzbuzením, kterým Bůh povzbuzuje nás. Neboť jako se na nás rozhojňují utrpení Kristova, tak se skrze Krista rozhojňuje i naše povzbuzení. Jsme-li tedy v soužení, je to k vašemu povzbuzení a záchraně. Jsme-li povzbuzování, je to k vašemu povzbuzení, které se projevuje ve vytrvalém snášení těch utrpení, jež i my snášíme. Stačíte to. Tak povídejte. Jako vím, jste procházeli věci, možná můžete říct naše diváci tady, nebo sdílit mezi nás. Pokud jste procházeli těžkosti, co jste vlastně udělali? Tak. Nebo já. Nebo. Tak jako ten nejstarší tady, tak já se toho... Nejmodlejší. No to nevím, to, ale chtěl bych být. No. Dobře, ale chtěl jsem, takhle, prožívám úžasné věci, radostné věci, ale také se mi stalo v posledním období, že jsem prostě prožíval také něco od, co se týká bolesti těla. Něco, co je zevnitř, něco, co bolí prostě vevnitř. A byla to nemoc a musel jsem jít na operaci. A modlil jsem se proti tomu, stavil jsem se proti tomu šiliak a říkal jsem, že to nebolí, že mu to tam bolelo tak, že jsem prostě to, že se to nedalo vydržet. No a protože přišla přišel ten koronavirus, tak prostě byly odloženy operace, takže mi to odložili o nějaký měsíc, několik měsíců a ty bolesti a trápení z toho, i když jsem ležel ve slově Božím a chtěl jsem a nějak to pořád neodcházelo. Až dokonce jsem se dostal do té nemocnice a tam najednou den před operací, když už jsem byl připravován na operaci, tak večer, než jsem už jsem usínal a najednou ke mně mluví Bůh. Konečně mi odpověděl. A odpověděl mi tak, jak jsem to prostě nečekal. A byl jsem z toho zděšen. Protože jsem si vždycky myslel, že už jsem tak vyspělej ve víře a vyspělej v jednání s lidmi, protože jsem pořád byl plný lásky k lidem. Sloužil jsem těm nemocným taky, protože i na každého přichází někdy nemoc, bolesti.
No jo, ale najednou mi Pán Bůh ukázal něco, co jsem si nikdy neuvědomil. A byl jsem z toho osobně vnitřně zdrcen. Když jsem musel říct ano, tohle jsem byl já. Když mi ukázal, jak jsem k těm nemocným přicházel, sice jakoby v dobré víře, bez znalosti slova, ukázal jsem jim, přečetl jsem jim slovo, ale nějak něco tam chybělo. A to jsem si já nikdy neuvědomil, až mi to musel Bůh ukázat. Ukázal mi takový obrovský tablo lidí, takový malý fotečky těch lidí, kterým jsem sloužil, a řekl, a všichni tito lidé potřebovali od tebe víc, než si jim ty tím, že jsi jim jako sloužil dál. A jestli pak víš, co to bylo. Já jsem si nebyl jistý. Nebyla v tom moje láska, ale tvoje. A je rozdíl mezi tvojí láskou a mojí. Ty myslíš, že máš dostatečnou lásku. Ale já mám lásku přemáhající vše. A tak jsem z toho činil pokání. Plakal jsem až do rána. A asi 2 hodiny nějak před tím, než mě přišli zbudit, tak já jsem sice spal, ale zjistil jsem, že najednou ty bolesti jsou pryč. A tak jsem ještě, než jsem dojel na ten sál, než mě tam odvezli, tak jsem ještě přemýšlel o tom, co se mi stalo večer, jak ke mně promluvil Bůh těsně před tou operací. A přišel jsem na to, že jsem pod milostí Boží. Vrátil jsem se ze sálu, sestřičky pořád chodili, chtěli mě dávat něco proti bolestem. A já jsem po operaci najednou neměl bolest. Takže jsem si říkal, pane, ty jsi tak dobrý. A já se chci vyrovnat ve svém srdci právě ve vztahu k lidem, který mě posíláš. Chci se vyrovnat tvé opravdové lásce. Nejenom takovém to přátelství. To je můj přítel. Nebo ten člověk je mi sympatický. To ne. Všem měřit stejně, jak to měří Bůh. A víš, co ty říkáš, dobrá věc, protože tak já věřím tomu, co měl Bůh k nám, dával nám lásku, trpělivost a milost. A pokud nedáváme tyto základní věci lidem, dávaním lásku, aj Boží láska, ten nesobečný láska, být trpělivý s ním, protože občas máme být trpělivý s lidmi, protože občas si leží na nervy, pravdu dám všechno, a ukázal jim milost. Co myslím o tom? Co my jsme udělali proti Ježíšu, jak my jsme ho oblížili skrze našeho říka a říká, ale stejný jde na kříž vůli tobě. Amen. Takovou milost, ty věci, které jsme nesloužili vůbec, ty a já, všichni jsme sloužili přímo do pekla, že? Ale z milosti nás zachránil. A víš to, já nevím, krátce si ti dávám ty nějaké řeč, ale stalo se mi nějaký věc, že dá, nevím, 5 rokama, byl jsem doma a jsem byl strašně vážně nemocný, nevím, dostal jsem teploty, já nikdy nedostaný teploty, málo kdy v životě. Já jsem měl vysoký teplotu a začíná, víš, z boka myslet a říkal zle. A jsem nemůžu hnout z postele. A Aniška říkal, zavolám ambulanci, já jsem ani nemůžu mluvit. Zavolá ambulanci a mezi ten, když volala Anička ambulanci a přišel u mě doma, my jsme se modlili. Když spíšel ambulanci, jsem byl totálně uzdravím. A já jsem říkal, já jsem stával z postele, říkal ambulanci, je to, říkal, jsem zdravý. Říkal, co jim řeknu? A mi to vzali, víš, já jsem byl trošku blbý a žít, my jsme se modlili a říkal, dobře, já to musím jako být jako herec, jako, a být jako, jsem jako byl chorý. Víš, a šel do ambulanci, dali mi to nemocnici. A oni nic našli. A nenašli nic. Tak modlitba funguje. Amen, haleluja. Víte, já když to poslouchám, mě tady přišlo slovo. Je to Jakub 1:2, tak jak jsme tam četli toho. A to mám zrovna otevřené.
Sláva páni. A on tam říká jednu věc, tam v první kapitole, druhý verši. Pokládejte za velikou radost, moji bratři, že upadnete do rozličných pokušení a víte, verš 3, že přeskoušení vaší víry přináší vytrvalost. A tak dále. Tam je to důležitá jedna věc. Uvědomte si, že přichází pod tím pokušením, si můžeme představit, co to může být pokušení, to může být opravdu utrpení, to může být zkouška, to může být ano, cokoliv. Ano. To je potřeba toto si jako pochopit. Tak. Jo, tím to bylo myšleno. A on říká, že přeskoušení vaší víry. Ano. A to je, o čem se dneska budeme bavit, to je ten první verš, který jsme tam vlastně měli, tom korinským, že o té zkoušce, protože my potřebujeme si uvědomit jednu věc. Když to přečtu znovu, tak Bůh veškerého povzbuzení, který vás povzbuzuje v každém našem soužení. Tam je důležitá jedna věc, nebo mně přišlo důležité. Bůh veškerého povzbuzení. Ano. Duch veškerého povzbuzení je Duch svatý. Ano. Ano. Tak. Protože on je náš, jak říká Ježíš to řekl, my jsme se o tom před chvílí bavili, že? Ježíš řekl jednu věc, já musím odejít, ale přimluvím se o otce, a pošlu vám toho přímluvce, pošlu vám toho parakléta, jak se říká. A to je důležitá jedna věc, parakletos vlastně je Duch svatý, je to utěšitel, je to ten, který povzbuzuje, je to ten, který vyučuje, je to ten, který potěšuje, Duch svatý. A Boží slovo, a posledně je to přítel. Důležité je, že Duch svatý žije v tobě, v každém z nás a žije v každém z vás. Tak, Duch svatý, jestliže jsi spasen, tak Duch svatý žije v tobě. A to je ten, který nás pozbuzuje. A on říká jednu věc, tomu Jakubovi, pak v tom verši 12, kapitál. Blahoslavený muž, který snáší zkoušku, neboť když se osvědčí, dostane věnec života, jenž Pán zaslíbil těm, kdo ho milují. Ano. A nikdo, a tam je důležité, a zase to je dneska to, když to tak slyšíme, nebo když to tak poslouchám, a nikdo, kdo je pokoušen, neříká, jsem pokoušen od Boha, protože Bůh nemůže být pokoušen ke zlému a sám také nikoho nepokouší. A to je důležitá ta věc, že spousta věřících, přestože se modlí, přestože dělají, zlížejí k Pánu, chodí na shromáždění. Určitou známost mají. Přesně, mají známost, určitou známost. I zkušenosti taky. Tak. Ale přesto. Přijde zkouška, přijde utrpení a Pane, proč se mi to děje? A to je přesně, o čem jsme se bavili. To já bych doporučil každému, kdo se na nás dívá, aby si otevřel kapitol knihu Jóba a přečetl si o Jóbovi. Protože Job tam říká v té, protože to byl člověk bohabojný, milující Boha, který byl oddaný Bohu, který všechno dělal, měl majetek, měl všechno. Slušný k lidem, k svým podřízeným a tak. Ale pak nastal okamžik a Boží slovo říká, že to bylo, dá se relativně v jednom dni, protože tam říká, ještě neskončilo jedno, už přišlo druhé. Tam přišlo jedno utrpení za druhým. Byl člověk, který byl nejvíce trápen ze všech, ale tam je důležité na tomto, že on v tom verši, v té kapitole 10, verši 2 říká, Bože, ale proč se mi to stalo? A to je varování pro nás. Protože spousta věřících najednou, když přijde zkouška, tak začne, Bože, proč se mi to stalo? Ty dělá, tolik jsem ti věnoval času, tolik ti, tak tě miluji. A proč se mi to pořád děje? A to je důležité si uvědomit. Ale podstata toho všeho je jedna věc, že my potřebujeme, jako věřící, my si to potřebujeme přečíst, tu knihu, ale vzít si z toho poučení, protože Boží slovo říká, že to všechno, ten starý zákon je všechno k našemu poučení a k našemu připomenutí, protože my potřebujeme vědět, co se dělo už kdysi dávno v historii a aplikovat to na dnešní dobu. A když ten věřící dneska ví, že Bože, já tě tak miluji, a pak přijde utrpení, protože dnešní svět je takový, že prostě se děje spoustu různých, když to vezmeme, ďábel přitápí, děje se jedna hrůza za druhou, přichází na všechny věřící, kteří se rozhodnou srdcem milovat Pána a srdcem sloužit Pánu, tak na ně vždycky přijde utrpení. Protože Bible říká, že nezaslibuje, že nepřijdou utrpení. Tak. Ale tak, jak jsme to tady říkali. Na zemi budete mít trápení. Tak, na zemi budete mít trápení. Ale v tom říká, v tom 1. Korinským 10. kapitole 13. verši říká, že nepotkala vás zkouška nad vaše síly. Ale Bůh je věrný. Pamatujte si důležitou věc. Bůh je věrný vždycky.
A on říká, abyste nedopustí, abyste byli podrobeni zkoušce, kterou byste nemohli vydržet. Nýbrž s každou zkouškou vám připraví východisko a dá vám sílu, abyste mohli obstát. A to je to důležité, co potřebujeme vědět. Toto je důležité. A proto i z té knihy Job my potřebujeme čerpat to, že ať byla situace jakákoliv, tak Bůh držel vždycky nad Jobem svoji ochrannou ruku. Ano. Vždycky tam byl. A důležité na tom je, že ať Job procházel čímkoliv, nikdy nezlořečil Bohu, ale vytrval ve víře. A to je důležité jedna věc. A ty jsi tady připomněl tomto jednu věc, ty jsi to připomněl, že já to tady jsem dostal, že když my procházíme určitými situacemi, tak nastane, tak my se dostaneme do situace, kdy prostě nevíme. Jo, člověk začne nepochybovat. To ďábel přináší pochybnosti. Ale to je takový, najednou nastane když taková nejistota. A kde je Bůh? Protože my se dostáváme do situace, kdy říkáme, ale Bože, kde jsi? Já tě neslyším, já potřebuji slyšet, já potřebuji cítit, vnímat. A to je to dělá ďábel. Protože ďábel způsobí, že tvoje myšlenky se začnou rozutíkávat a ty řekneš, Bože, já tě tak miluji, začneš se modlit, ale během pár minut najednou zjistíš, že tvoje myšlenky jsou úplně jinde. A největší problém nás je, a já jsem to taky zažil, že když přijde problém nebo situace, že my potřebujeme ty myšlenky zkáznit a udržet je. Ukáznit. Protože ty myšlenky pořád nám utíkají. A jak se chceš modlit, když najednou zjistíš, že myslíš na to, co říkali doktoři, co říkal ten, co říkali bratři a tak dále. Ale ten, to, co mě přišel, ten verš 15, a ty jsi to připomněl, to je list Jakubův, je to pátá kapitola, já jsem říkal 15, ne, ale je to verš 11. On říká, blahoslavíme ty, kteří vytrvali, slyšeli jste o vytrvalosti Jobově a viděli jste, jaký konec mu připravil Pán. To je důležité, jaký konec. Boží slovo říká, že dal mu dvojnásob mě požen. Ale tady je to, proč to jsem dostal ten verš. Neboť Pán je plný soucitu a slitování. Amen. To jste říkali oba dva. Tam je dobrý verš na to. Pojďme do Žalm 145. Myslím, je to od verš 7 až 8. Jo, je to tak. Můj je 8, já nevím. Hospodin je milosrdný. 8. Hospodin je milostivý, plně slitování, shovívavý a nesmírně milosrdný. Hospodin je ke všem dobrotivý, nade vším, co učinil, se slitovává. Zpomalo z hněvu, je to napsáno tam? Je to zpomalo z hněvu? Veš 8, 9, nebo? No, tam je na můj překladán, když říkám, je Hospodin je milosrdný, slitování a pomalu k hněvu. A tam je píseň na to. Znáš ten větší píseň? Možná pojďme se do kralického. No. A Hospodin je dobrým všem. Amen. Jeho slitování je jedna den na tento, co on toho stvořil. Víš to, zpátky to říkáš ty, je to úžasné. Tak já věřím tomu, druhý Korinským 5.7 je napsáno, spravedlivý bude hodit pole víru, ne pole vidění, že? Amen. Ano. To znamená, co máš ty tam napsáno? Milostivý, lítostivý, dlouhosouvývající a veliko milosrdenství. Dobrotivý, slitoval se nade všechny skutky. Aha, dobré, ok, fajn. Tak ty jsi popsal, jak Bůh je. A to je důležitý věc, aby každý křesťan pochopit, jak Bůh je, jaká je jeho přirozenost, jak je to jeho soucit k nám. Dívej se, já mám něco Smith Wigglesworth vždycky říká, mám jeho denní, jak se řekne, devotional, tak ten denní chléb, každý den čtu. Amen. Toho tam. A on říká, na jeho knížku je napsáno, na ten první obal je napsáno, Bůh je víc ochoten dávat ti tebe odpověď na tvé modlitbě než ty. Než ty, amen. Víš, chápeš mi? A to znamená, když jsem říkal, je náš nebeský tatínko je víc ochoten dávat, co my to chceme, naše srdce, než my to vlastně chceme. Bůh je Bůh z víry. A já jsem uvědomil jedna věc, je problém je naše myšlenka, problém je naše mluviny, problém je v naše chovu. Víš, jak se chování, jako
s Bohem, s lidma. No, víš, jako ty křesťany, Jezus mu o tom bavili, že křesťan má všecko. Co mu schází, nic, všecko má. Já to nemám, má toho, toho. Jo, přesně, ty ho nemáš, když ty říkáš, ty ho nemáš. Víš, ty ho máš. Máš bohatství Kristu Ježíša. Amen. Nic neschází. Všecko je dané a bylo opatrované, aby jsme měli všecko v něm. To je úžasný. Já ten, to, co říkáš, tak já to, ten verš miluju, to je vlastně, je to, Počkej, já jsem chtěl tady, to je přesně to, co já miluju, ten verš, 2. Petr 1.3. Všechno, čeho je třeba ke zbožnému životu, ano, nám darovala jeho božská moc. Tak. Když jsme poznali toho, který si nás povolal svou vlastní slávou a mocnými činy. A ten 4.4 říká, tím nám daroval vzácná a převeliká zaslíbení, abychom se stali účastní božské přirozenosti a teď. Ano. A unikli z houbě, do ní svět, že nejo zvrácená touha. Ano. Mhm. Ale nemyslíte, bratři, ty přísliby byly nám dáno pro my jako křesťany, jako boží děti. Jsou jenom ty, kteří ho milují? Ne. Já jsem přeci Boha z začátku nemiloval. Přeci já jsem měl proti Bohu dokonce i takhle prst, protože jsem přišel v 6 měsících u maminku za války. Po válce jsme přišli o veškerý majetek, protože všechno zebrali komunisti. Dostali jsme se z absolutního bohatství do absolutní bídy. Já jsem říkal, kdyby byl Bůh. A pořád jsem měl, kdyby byl Bůh. Dokonce jsem vystudoval komunistickou školu a vyučoval jsem na večerní univerzitě marxismus-leninismus, jsem vyučoval, že Boha není, že Bible je pamflet, jo, že ten Leninův, ty Leninovo spisy, že jsou ty nejlepší. Jo. Tak jsem byl prostě uvedený do té situace, který jsem prožíval do svých 39 let. Ano. Ale Bůh mi, a přitom jsem měl, jako mnohokrát jsem proti Bohu měl vystrčený takhle prst. A to jo? Je právě, myslím, že ten dvěř pátky, Bůh je dobrý milost. Všem. Že? Ano, je dobrý milost. Všem. Ano. Na nespravedlivé, poslal deš na spravedlivé a nespravedlivé. Ano, slunce i deš. Prostě posílá na všechny. Dobře, ok, mám další otázku. No. Přemýšlej o tom, a to položíme i k tobě, Mirku. Pokud je Bůh jako milosrdný a ukázat jeho lásku k lidem a dobro, proč lidi jsou zlí, proč lidi jsou proti Boha? Proč lidi má takovou stanovisko proti Boha a říká, tak Bůh to udělal, Bůh mi zabil můj syn? Na to je jednoduchá odpověď. Vidíš, že to mám otevřený? Ano. Zjevení 21. Někde se mě to zahrává. No to je jedno. Každopádně, jako víme toto, důležitá jedna věc je, že Bůh miluje hříšníka. Ano. Bůh miluje všechny lidi, bez ohledu na to, kdo co udělal nebo neudělal. Bůh miluje hříšníka, ale nenávidí hřích. Ano, tak. A to je to podstatné, to je to podstatné. A já věřím tomu, že, pardon, tak jak to Tonda před chvíli říkal, víš, kdo má největší víru? Víš, kdo nejvíce věří? Děti. Ateisté. Ateisté. Tak jo, já jsem to slyšel. Protože oni věří, tak, že nic není. Že nic tak, není. Jo. A to je proti mě víru to na to. Tomu jsem já věřil 39 let. Tak. A to jsou ty věci, které mi potřebujeme si takhle připomínat, že Bůh, vem si to, ty jsi položil otázku a Boží slovo říká hned na začátku Genesis. Bůh stvořil člověka k obrazu svému. Ano. Co k tomu dodat? To znamená, Bůh tvořil člověka. Bůh je Bůh dokonalý, že? Mm-hmm. A stvořil člověka dokonalého. Ano. Bůh nestvořil žádný nějaký takový, jako, že něco, co se nepovedlo, nebo tak. Ne,
obrazu svému, jestliže Bůh je dokonalý, člověk je dokonalý. Hmm. Ale potom samozřejmě nastalo to, co nastalo, že jo, Adamův hřích a tak dále, všechny ty věci, které známe, ale Bůh stvořil člověka dokonalý. Ale z příčiny člověka, že jo, se to stalo. Vlastně, jistě. Jo, že uvěřili lži, jo, polopravdě a tak dále, protože ďábel je vlastně tím, který veškerou pravdu vždycky otočí. Vypadá to jako pravda, ale není to pravda. Dobře, pán může poženat nevěřící člověk? Ano. Může, že? No, jsem... Požená věřící člověk. Ano. Dobře. A co by se stalo, když ten věřící člověk žil ve hříchu? Bůh může ho ženat? No, až jedině, když z toho činí pokání. No, přemýšlej o tom. Spoustu chlíny, a bavíme se o křesťany, spoustu křesťany padá do nějaké problémy, trable a cokoliv může to vyznačit, to tam, z důvodu neposlušnost. No. Tak já věřím toho Bůhí miluju, a Bůh říká, chce žít po svých, tak nech se páči. Yeah. Víš? A rozumíš? Yeah. A potom mi pochází mi trápení, problémy, všechno, aby jsme jako ten nestraceného syna a vrátíme zpátky k němu. A Bůh říká, no můj milosti stály tam pro tebe, ale jak se, a já jsem to tebe nechal, ale ty jsi to říkal taky, že ty mu dovolil věci, že? Na já, svém životě. Tak, já ti na to odpovím. No. Jak to vnímám já? Přišlo mě konečně to slovo, které jsem měl původně na mysli. Je to zjevení 12. kapitola. A verš, je to verš, který seš. 12. A on říká jednu věc. Proto se radujte nebesa a i vy, kdo v nich přebýváte. A teď. Běda zemi a moři, neboť k vám sestoupil ďábel s velikou zuřivostí, ví, že má málo času. Ano. To je přesně to, co jsem měl na mysli, to, co jsem chtěl odpovědět na to, co se ptal, protože to je o tom, že ďábel ví, že času má málo a teď prostě je to, a budem pokračovat v tom, co jsi řekl teď před chvilkou ty, že prostě ten ďábel začíná útočit. A on tlačí. A teď jde o to, jestli ten křesťan, protože Bůh je milosrdný, laskavý, tak jak jsme slyšeli, Bůh je věrný, absolutně věrný. Ano. A teď je o to, jestli věrní jsme my. Protože Bůh bez tvého souhlasu, bez souhlasu věřícího, nemůže udělat vůbec nic. Ano. V tom člověku. Ale tam ty jsi to před chvilkou taky řekl, že když... spousta problémů přichází teď, čistě jak křesťan má nevíru a já nevím, udělá nějaký tady ty hříchy a tak dále. Ty jsi mluvil o pokání. Ano, činíš-li pokání, v tom okamžiku Bůh na to zapomněl a seš před ním čistý, jako bys nikdy nehřešil. Tak. Jo, to je to důležité. Ale důležité je, že spousta věřících začne v situaci, kdy prostě tak, jak jsme to tady dneska měli, že v určitých situacích začne pochybovat, nebo začne přemýšlet. Když něco dlouho díl trvá, tak. Když to není hned, tak. To je podo. Nejlépe už to bylo instantní, nejlépe včera, a když to není včera, tak to musí být teď hned, a když to není teď hned, tak za týden už tomu možná nebo věří, a bože, a kde jsi, a proč se mi to děje, a proč, a začnou reptat. No. Začnou reptat, že jo? A zase je tam starý zákon a to je jedno. Ale já chci říct toto, že není to vždycky, a to si myslím, že to je podstatný, nevím, jestli to tady máme ještě stíhat. ještě minutu. Takže to necháme pro příště. No, ale jenom uzavříme s tímto věcem. Děti Izraeli zůstaly na pouště 40 let a nedostali následní zdení kvůli jednoho věc. Reptáně. My nedostáváme do Božího náslíbení a jeho věci, které má nachystané pro nás, vůli půl naše úst. A co vchází z úst, je z našeho srdce. Amen. Že? Tak Bůh vám moc ženy, pokračuje dál s námi, budeme pokračovat dál s Božím písma, z naší další drahé hosti dneska. A doufám, nebo věřím, nedoufám, věřím, toto vám dává hodně věcí do vašeho života a dalšího srdce. Bůh vám hodně ženy. Zatím na stranu. Požehnaný čas. Ano.